Tohle je řada největších zavíráků od M-Kusty, aspoň co dělají. Ale je taková zvláštní variace. Damašek plus tenhle ten korian od firmy DuPont. Zvláštní plast. Ale k nožům se hodí. Celkem tyhle ty plasty používá víc firem, kromě M-Kusty. Vždycky je to na některých lepších modelech, když to tak kulantně řek. Nádherný EDC. Největší zavírací M-Kusta.